Halo, je tam někdo? Nespěte. A vy? No vy. Přestaňte si prosím hrát s tím telefonem. Školu jsem nějak prolezla, i když jsem pořád měla chuť se s někým hádat a na všechno jsem měla svůj vlastní názor. Ale procházelo mi to. Znáte to. Maturita, potom práce, manžel, jiná práce, dítě a rozvod. Nebylo to jednoduchý. Pěkně jsem se v tom vykoupala. Listopad 97. Potkala jsem Danu Benáčkovou. Danuš, můžeš na chvilku? Tak aspoň takhle. Dana mě přesvědčila o tom, že finanční poradenství je tady proto, aby lidem sloužilo. Abychom jim mohli poradit tam, kde si oni sami třeba tolik nevědí rady. Ale pozor, není to sprint s cílem co nejrychleji někoho oškubat, okrást, předběhnout. Věřte, nebylo to na začátku jednoduché. Těch tryskových krys, jaké jim říkám, jsem kolem sebe viděla hodně. Sice krysa žije 2 až 2,5 roku, ale i za tu dobu se dá napáchat hodně škody. Nemyslíte? Několikrát jsem chtěla před krysami utéct, ale víte co? Blbost. Možná už proto, že na škole jsem byla drzá, jsem se rozhodla, že krysy vymítím. A jak? No přece tím, že místo výchovy krys budu vychovávat co nejvíc slušných finančních poradců. Život mě naučil, že sám nejsi nic. Proto jsem ráda, že mám kolem sebe tolik skvělých lidí. Děkuju.